Čus lidi. Čus lidi. Hej, čau lidi. Tak my si dáme jak pokračování od minule. Ale. Rozjel jsem trošku jinou hru. Tak. Uvidíme. Jak to bude vypadat. Tak, tohle je vesnička. Tak, já tam mám zatím kapacitu 24 lidí a víc jich mít nemůžu zatím. No, to je ani žádná... nebo žádný nastavení světlosti a tohle nejde nastavit kruci. Ale to vidíte teda dobře. Jdu ulovit menvira. To zrychlíme. Pojď, stál pojepek svině. Já jsi skoro ušilej, vole. Jdu se pomodlit. Tak já tak nějak přemýšlím, co tady dál dělat. Už se mi otevřelo i tohleto, jakoby tenhle ten výsev. Tady máme teďka nějaký pšenici, ječmen a rejži, nebo co to je. Ne, rejži je tady. No, takže prostě nějaký základní obilniny. Tady dokonce koukám hrášek. Tohle nevím, co je. Něco hořkýho. Chickpeas to je nějaký, nevím. Lentils, nějaký kraviny. Flax to je asi jako bavlna. Tady je hruškový strom, třešňový strom. Lískový oříšek a třešeň. Takže... Uvidíme. Tak jinak asi. Už nemám místo. A tady mám 1, 2, 3, 4 skalniště a nikde nemám místo. Ty pičo, tady je smečka. Malý je při. Malý divočáci. No, tak tam budou se postavit asi skladiště. Další stolič. Stavíme tomu nejvyšší prioritu. Tak jako lidi, co dál? Čekám pořád na... Který to je? Myslím, že... Tady to tečí. Jo. Takže čekám vlastně ještě na dva knowledge pointy a jeden. Takže ještě jeden a pak zkoumáme to tečink a budeme moct. Pojď ještě ty salátka tady. Tak a masa zase tři prdele. Takže lidi, pokud ještě nemáte odběr a like, tak
Podporte odběr mého kanálu, dejte like na toto videjko, pokud se vám líbí. A příště se můžeme taky vidět dalšího streamu, jo. Tak, ale já nevím, kde bych měl ten knowledge point vzít, ten poslední. Iron, jediná runa. Máme paciky a máme 7, takže teď. Teďka by se nám měly otevřít další jakoby budovy nastavení nebo pro výstavbu, ano, toho hud. Právě to je poslední. To je bláto. On se tu dá sbírat i bláto. A jo, no nekecej. Tak, co sbíráme z tady ty maliny, tři. Maliny. Tohle to zharvestíme. Tohle to zharvestíme. Tam, tohle to je ten liskový ořech. A co jo, tak. Když to vypadá jako to místo, jo, co my známe. No, trošku to urychlíme teďka. Makaj, tohle to je strop. Trader has arrived. Yeah, trader. Měla by to asi nějaká sláma nebo něco. Ale a už se na to maká. Nebo pro kolik ty malý jsou pro tři. To
to propásit. We have no flint. Co všichni rozprchli, ne? Co všichni sbírat. Ule, zabijte to konce někdo! Přesně tak. Co dál? Jo, tyhle vidle. To je druhý políčko, ještě tady to barley. Dáme třetí. Tak, kolik mám tě budu? 4, potřebuji ještě 3. Asi... A už jich mám 7. Tady umírají mi tady lidi a stáří. Stáří. Underground mining. Flint mine, copper mine, tin mine, iron mine. Si otevřu tady ten steel tank. Tak si otevřu stavbu mostu a ochočení jakoby osla. Tohle to je spíš takový duchovní, jako ten megalitism. Tady ten waving. Weaver, outfitter, wool cloth. To si asi myslím, že jako nejsem úplně ještě jako tak. Tak, když si otevřu tady ten, to ochočení těch kos. Tak si budu moc ochočit ovce, kozy a dostanu, nebo budu moc vyskoumat stáje. Fortifications budu si postavit wall, jakoby zeď. Budu moc mít meče, budu postavit bránu, palisády a věž. Tak to já teďka vůbec nevím. Jako ty oslové vůbec ušetří práci, že jo? Já dám tohleto. Most asi jako nepotřebujeme stavět zatím.
nakonec to asi nestihli rozbírat ty semínka. I když počkat tady. Dělej. Jo. Tak tohle stihli. Ale oříšky. Zrali nám oříšky. To je fajn. Tohle to už mají teda sklizený. Kdo to nosí? Oni se nosí mouku. Tady vlastně udělají a odnesou ji sem. A ten slámu, co jim zbyde, tak nosí sem. Hovno. To je hustý. Tak já si myslím, že se nám to rozvíjí docela dobře. Tahle ta vesnička. Já nám chumili. To už to není moc dobré. Garza nám umřela na vysoký věk, kolik jí bylo? Tak, paráda. Už i chleba, jo. Hovno. Já to zatím jako nemám co teďka stavit zase. Jako dost lidí tu pracuje. Jsou lidi, co nemají co dělat. To robí.
kapacitu pro 36 lidí teď. Je zima, prší. To je klouzačka. Teď se koukám, jak se koukám. Teď momentálně ten chat. Chat taky to zjádu. Což je... Zatím jako průser. Survive the winter, přežili jsme zimu. A už mi tady, borci už mi tady sázejí, hovno. Nekecej. Pojď a všichni. Ne, ne. Takže nejlepší je fakt udělat políčko před zimou. A hnedka jakmile začne jaro. Tak frajeři prostě naběhnou na to políčko, ty vole, a začnou tam sázet. To seno, teda. Proklout, to hide, ou. To seno. Je to zrní a ty prostě, ty klasy. Oni to začnou hnedka sázet z jara, což je úplně super. To je úžasný, to jsem vůbec nečekal, že to bude takhle. Nejhorší na tom je, čím do toho člověk hraje, tím pomalec přibývají ty knowledge pointy. Protože ty jsou vlastně za ocenění. Předtím se mi dostával za 5, za 10. A teďka už to dostávám za 100. Nebo za 200 pade. Už je strašně moc už potom, jo. Chce by měli všichni luky. Neděláš co, strejdo. Jisté hra. Ale tady musím hlídat.
Je tohle tady dozrává strašně divně. Trader. Dorazil obchodník. Zajímavý tady růst. Ale to někdo uklidí aspoň. Černá ryba. Ty, ale obývá mi maso. Musím něco nalovit teďka. Na jaře. Proto musím něco ulovit nebo chci jenom hledat, já jsem předtím. Musím se dojít na procházku, ty jo. Konzulence. Další tři lidi se mi připojí. Další se na...
Jo, tak je hlos. Place the break, no jít. Takže jako můžu jenom takhle málo, jo. Tak to čumím. Ale jako opravdu bych to... Tu není co lovit. Já jsem možná odkázaný jenom na to. Jsem tam proběhne nějaký zvíře, jedno. Malý maliny. Jde ten knowledge point, bychom to chci vyzkoumat. Začít něco stavit. Tady se z toho čadilo. Se to může sklízet, prdce. Máme strašně moc věcí. 16. Florů, palit. 3x hručku, 8x hráč. 16 chleb. 6x8. Oni nám dělají nějaké oblečení. Let
Nám klesá to motor. S masem. Hledujeme se. To je dávka jako bláze. Cože? Jsem bych řekl, že to by asi kratší, ale ty vole, ty mě překvapil. To tady na muflona, nebo co to je? Krásná práce. Není zase tak daleko od toho mýho tábora. Przydział. Camelot. Helos. Ty vole, Pepe, jestem mobilí. Já jsem se to nebyl pomalu, vejt už. Uuu, schnilo by maso.
máme volný další knowledge pointy. Můžeme prostě stáje a budu si moc jakoby ochočit nebo budeme moc chovat kozy. Nemáme kamínky. Zase se na maso. To se nám docela kleslo to maso, ale... Tak, kde ho máme? Tak už začínáme se zimu do prdel. Teď jsem si stejto bych něco, co je ten emr. Tak emr je pšenice. Plus. Tady 7 kusů bahna.
Jde se týpek bahno. On ho odnese do skladu. Týpek taky. Odnese vodu. Tak, ještě mi to ještě jeden cenu let point. Tak, tady se suší masa jako blázen. Myslím, že tady máme úplně zbytečně 1, 2, 3, 4 psy. Asi ne. Ani před zimou nic nenasili. Populace dosáhla 30 lidí. Tak, já jsem si otevřel.
jsem dělal špatně. Tak, to už nestihneme. Tak, tady sázej. No, to by bylo. Tak a za sebe dost pasa. Ha!
Ty mladý zatím nechám, ty pak dorostou a bez nich. Víc masa. Docela se to hejbe. Ten pejček, ale ten je mladej. Dřevorubci jedou jako šílený. On tady postavený stáje? Ještě nějakou ještě. Se nám ta vesnička krásně rozrůstá. Thank you.
že si budeme moct domestication opočit ovečky. Pouřka budeme. Co jsem to kde zabil? No nekecej. Hello.
sos. No, dál zkusím asi tady ten kopání. Hydropower. Smohli lejt. Díky vodě. Dávalo smysl. Stejně jako ty dva stromky nám tady dost mluví. Takže i příroda se obnovuje, což je strašně fajn. Další dvě kozy. To je neskutečný. On měl v ruce boomerang. Je to jenom přes řeky, ty jo. Come on.
Tak, protože tohle toho tak mě zajímalo, co můžeme stavit dále. Production. Well. To je asi nějaká studna. Pádem ty zdroje prostě pitný vody, že jo? Vesnici. Ani jsem si nevšiml, a ty stromky se zvětšou normálně. Tady taky. Mě na jednu stranu docela štve. Vrazil trader.
můžeš nabídnout. Se mouku. Tohle chleba. To jsou blázni. Kdo se toho ujme, kdo ho kutne? Kočka si ochočila kozičku. Aiga. Moje kozička. Tady tak. Ono. Ty podojí. To ty bláho. Tak to je hodně dobře zpracované. Jak to jde, jak před... Piu, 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 piu. Piu, piu, piu.
underground mining unlock. Na flint. Další člověk se narodí. Úžasný. Vorek zemřel na vysoký věk. Celá houžel na těch tam. Psi, jak se na ně vohli. To piče.
Narodili se mi dvě kozičky.
No, šulení, poprv, stavejte.
Yeah.